Železniční úsek Dejvice Veleslavín bude podzemí. O této změně rozhodlo zastupitelstvo hlavního města. Tato varianta tak počítá s raženým tunelem, který povede pod masivem Střešovic. Původní trasa měla vést po povrchu. Plán však počítal i s demolicí objektů. Z důvodu zvýšení kapacity té tratě a napojení letiště už by nám jednokolejná trať, jako je tam dneska, nestačila. Potřebujeme dvě koleje a ty by se do stávající stopy té trati nevešly. Trať by se musela rozšiřovat a na některých místech by muselo dojít k demolici objektům. Tento krok pozitivně vnímá i vedení radnice Prahy 6, které o tuto změnu usiluje už několik let. Praha 6 krátká dobře dlouho trvá na tom, aby železnice na letiště v tom úseku mezi Dejvicemi a Veleslavínem byla zahloubena, aby tam mohla být vytvořena taková, my tomu říkáme, zelená radiála. Dlouhý velký prostor, který bude určen k volnočasovému vyžití obyvatel Prahy 6. Podle odborníků bude trať vedoucí tunelem přímější a díky tomu vlaky mohou projíždět vyšší rychlostí. Na druhou stranu se tato varianta oproti původní výrazně prodraží. Varianta podzemní určitě bude dražší. Bude to dražší v řádu miliard, na druhou stranu se jedná o nejvýznamnější železniční investici 20. let 21. století, které spojí Prahu s Kladnem a Prahu s letištěm Václava Havla Praha. V tuto chvíli bude další kroky realizovat Správa železniční dopravní cesty. Ta zpracuje studii proveditelnosti a konečný návrh předloží ke schválení ministerstvu dopravy. David Vilček, Televize Praha.